Upozornění. Toto video bylo natočeno hodně dávno, prostě jsem na něm zapomněl, takže se omlouvám, že jsem ho nevydal dřív. Takže všechny informace jsou neplatné, nedoporučuju nic brát vážně z informací. Thanks. Užijte si video. OK. Tak jo, vítám vás u dalšího partu z Watch Dogs, dneska to máme čtvrtý pár, se mi zdá. So, let's do it! Dneska bych si chtěl vytvořit, dneska bych chtěl dodělat další misi. A nebo předtím otevřít City OS, tak říkám. OK, tak můžeme teda zkusit to City OS. Hovado, tak uvidíme. Ještě přemýšlím. Au. Tak. Stopíme. Nice. Otevřeme si mapu. A tady máme jedno City OS. Tady máme jedno City OS. A no, už máme všechno otevřené, takže si vlastně můžeme teoreticky jenom tuhle City OS hovaninku otevřít. Uděláme to rovnou. Ať do toho máme pokoj, takhle na úvod. Předem říkám, že už jsem možná zase pěknou chvilku nehrál. Jsem zase závislačou Mafie, což připomínám, že jste taky bude série, bude to z Jimmyho Vendetty nebo Joeyho Dobrodružství, ještě se rozhodnu, každopádně chci teď točit víc her mimo Minecraft, omlouvám se za to některým příznivcům, ale bohužel nemůžu točit furt jedno a to samé, prostě to nejde. OK? Wow, well! Dobrý. Tohle auto tady nechám, just for fun. OK, už jenom 500 metrů, 400. Už to budem, ježišmarja, tak. A hele, tohle vypadá na nějaké... Ups. Já nechtěl. Tak, OK, my jsme tady. Vypadá to, že tohle bude hodně zajímavé, Mid Mile. City OS. Najděte strážnost přístupovým kódem. To by teoreticky až takový problém nemusel být, jo. Otevřeme si profiler. Wow, tady jsou trošku lepší týpci. Yeah, to je tahle City OS základná. Už vím, která to je. Tuhle mám rád, ale nejradši sem chodím, když je noc. Že tudy má. Já se jenom s dovolením zatáhnu žaluzie, takže minutku. OK, nejde to lepší. Přístup do serverové místnosti, to je cool. Tamhle máme dalšího, takže hned si vezmeme naši sniperku, jak by mi řekl jeden můj kamarád, tak. Jeden je dolů. Další je dolů. Pohodička, zatím. Ale to přijde. A my si musíme dávat pozor hen tam na toho, jako. To se budu muset stíhat koukat do minimapky. Další dolů. Už jsou jenom dva, jestli to vidím správně. OK, přiběhneme se rychle sem. Jo, tenhle je úplně jinde, takže to je v pohodičce, dobrý. Nice. Tady byly celkem hodně ostří týpci. Teda spíš něco trošku lepší než jindy. Tak další dolů. Pohodička. Zatím. Jo, tamhle. Už jsem ho zahlédl. A hned si potom budu muset vyřídit ještě test tam tou sviní, samozřejmě. Tak, hlavně potichu, to je prvořadý cíl. Sakra. Doprčit. Mě nevyšlo úplně přesně. Tak, pohoda. Ten je dolů. Jo, pojď sem.
Tak, dobrý. Oši dolů. Dobrý. Dobrý. Vypadá to, že to jsou všichni, hele. OK. Pečkem? Jo. Vezmeme si další zbraň. Další, děkuju. OK, nic, to nechci. Tak, vezmeme si naši úžasnou stealth zbraň. A někde jsem. Já vyrušit. Tak. Oh, menší, komplikovanější obvod. Nevadí. Odemčem. Takhle. To znamená... Ne, takhle ne. To znamená nějak takto, takže tím pádem... Wow. Jo, tam to potřebuji odemčít. Wait. Zorientovat se. Takhle, odemčít. Takhle, že jo, teď potřebujeme odsud, tím pádem takhle, odemčít, boom. We are right there. Nice, kamera. A odemčujeme si další city OS, víš. Teda city OS místnost kompletní, nebo spíš completely city OS. Nice. OK. Tak, tady z toho se můžeme vzít. Se hodí. Já, někdo mi píše, pardon. OK, takové off-topic něco věcička. Koupil jsem si nový mobil, jmenuje se Microsoft Lumia 535. Zkuste napsat vy do komentářů, co máte za mobil. Celkem by mě to zajímalo, mohlo by to být celkem cool vědět, co máte vy. Aha, dobrý, další systémový klíč. Nice. No, a teď už nám nezbývá nic jiného, než se vrhnout na misi, takže sem. Dobrý. Nice, tohle šlo hodně rychle, tady se to prostě hraje vážně parádně, tahle CityOS místnost, věž, nebo nevím, říkejte si tomu, jak chcete, prostě tenhle kousek CityOS, to je vážně hodně nádhera, protože, nevím, prostě se mi to tady už i předtím vystřílelo dobře, na první pokus všechno, Jo, tohle nechci, dobrý. Dobrý, zavři to nepotřebuju. Nevadí. Nastoupit. OK, jdeme udělat misi. Joj, udělat misi. Teda. Jakože zahrajem, no to je jedno, dobrý. Hlavně bez dvojsmyslu, prosím pěkně, nebo pokud někdo chce, tak s dvojsmyslem. Vaše věc, mě to je jedno. Já si budu hrát. A to taky, no to je jedno. Tak prostě jedem. OK. Jesus Christ. No, dobrý. By the way, jsem trochu nemocný, takže... Sorry, za to místo asi budu muset asi hodit pauzu na vysmrkání, ale co už tak, zvedneme si most. Uéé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  Nejkolizní model, to je úžasný. Jo, takhle, zkratky, good. To je hodně good. Tohle až tak good nebylo. Nee. Sorry, já nechci tady nic demolovat Chicago ani nic jiného. Jo, by the way, o tomhle auto, nevím, jestli už jsem ho měl minule. Každopádně je to speciální auto, které si můžete odemknout jenom v viewplay za určité body. A máte ho vlastně zadarmo kdykoliv na přivolání, když ho potřebujete, takže prostě si v mobilu zmáčknete, že chcete tohle a tohle a máte tohle a tohle. Díky za tip. Joj. CTOS, bitches. OK. Další mise, nechám vám tady ukázku. Nebo cutscenu. Yay! So this guy threatens my family and wants to meet. He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait. OK.
Vypadá to tak, že tady bude určitě nějaká přestřelka. Tohle tady nemůže být jenom tak připravené ze srandy. Just for fun. To se nechtěl. Nevadí. OK. Vybuchnul blablabla. Tak, dobrý. Já se jenom tady s dovolením. Já mám jenom rušičku a nemám výpadek proudu. Škoda. Nevadí. Aktivovat. Tak, tamhle je kamera. Tím pádem tady se to aktivuje. Tamhle je kamera, to je cool. Ještě někde, tamhle je kamera, to je taky cool, plus minus. Dobrý, takže tam stejně budu muset prostě dojít pěšky. Nevadí. Where the fuck? Here. Yeah, right there. OK, výtah. Polno. Toto trvá. Pojď nahoru. OK. Pomalu, ale jistě. A pak je tady nějaká... tady je kamera. Wait, já tady nemusím nahoru, bože, já jsem kokot. Táhni. Aha. Možná, že tady vážně nahoru... Ne, nemusím, dobrý, odemknout, tak. Dobrý, dobrý, to nevadí, to nevadí, to nevadí. Tak. Nasadíme si naši masku plus tuhle. Bude se to hodit, si myslím. Už si to nepamatuju přesně, to vážně ne. Už to dávno, co jsem to dohrál. Dávno zase tak ne, ale tak, OK. Hacknout, boom. To je primitivní. Tak, sem, right there. Boom. Aha. Začíná to být komplikovanější. Nevadí. Až zase tak moc komplikovanější, ne. I think. OK. Teď tohle otočíme zpátky. Takhle. A toto takto, boom. Proháňáte byt. Kamera. Hacknout telefon, OK, hotovo. They're coming. Začni zdrhat. Lol. Oh, sniper, good. Good, good, dobrý. Takže si to tady s nima zkusíme vyřídit jednoduše. Jednoduše, možná trošku složitěji. Jo, tam jsou ti snipři. Otevřem si profiler. Jo, right there. Tam jste se to dalo vybuchnout, že jo? Nebo ne? Boom. Snipři jsou dolů. To je bez problému. Tak. Jsou taky dolů. Wow, oni už o mě ví, to jsou mrtky. OK, takže se na ně vezmeme trošku větší kalibr. Co trošku lepšího. To je ten granátomet nebo ne? Wow. Jo, tohle byl ten granátomet. Right there. Co vezmeme tohle? Wow, těch tady je. Do prčic.
Nevadí, nevadí, to se pořeší. Ta svině. No tohle si počkám. Do prčic. Tady máš dárek, děkuju. Dárek. Tohle dolů. OK, OK, OK. Dolů. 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 Tak, nice. Dobrý, tohle by šlo. Vypořádali jsme se s nima. Let's talk. Let's talk. OK, nalezené místo hovoru. Sleduj to zachycený, blablabla. OK. Tohle auto si můžeme vzít? Jo, že? Mhm. Cool. Ups. Aha. OK. Never mind, já nechtěl. Dobrý, tak. Ale, výbušnina. Good. All right, Damien. Let's talk. Let's talk. OK. Aha. Takhle dej. Aha, OK, Mamburka. No, to je jedno. Dobrý. Jdem sledovat Damienův hovor. Takže, let's do it. Now. Tak. Škoda, že jsem ty ukázce tohle nemohl zablokovat. No nevadí, nevadí, nevadí. OK. Zase s dovolením přivolám. Nemůžu. OK, OK, OK. OK. Let's see. Nějaké autíčko bych potřeboval, prosím, pěkně. Je tu něco zaparkované nebo tak něco, nebo zase budu muset krást jak kretén. Nebo budu moct těch 500 metrů dojít pěšky. Tum, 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 tum. Ne, to ne, to ne, to se mi nechce. Oh, bože, bože, potřebuji auto. I need it. I need it now. Bože, jak jsem na minulé mohl dopadnout tak debilně. Furt nemůžu. Je dostupné v průběhu mise, aha, ok, cool. Nějaké autíčko nebo parkoviště nebo tak něco by tady nebylo. A tamhle jedou auto, dobrý. Tak tohle si půjčíme prozatím. Bohužel už nevrátíme. Fajn auto, dobrý. Děkuju, to se hodí. A jedeme tamhle, těch pár set metrů. Way. Ne, bože, omlouvám se, bohužel. Way, boom. To není jak mafie, škoda. Hey, seriously, jo, to jsem já. OK, tak. Miss me? You had that punk call my sister. Why am I here, Damien? You're always so grim, Abe. My God, don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers? Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlot. The Merlot? Mm-hmm. The Merlot was your fuck-up. Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you had just stood by me.
My niece died because you went too far. Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line, he made the Batman angry. What about me? What about you? You're not the only one suffering. They made me a cripple. They took everything from me. Don't you see? That's what binds us together. You got nothing I need. There was another hacker. There was a second hacker. And I know how to find him. And that may be, Damien. You can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you. Don't walk away. This is a lead. Thanks for the tip. I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. But I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. But now he's creeping back in. Hmm. I need to know what he's got on the Merlot. Díky za tip. OK, toho by bylo hotový. Máme 18 minutek. 18 minutek. Fúha. Přemýšlím, co bychom mohli ještě udělat, protože se mi nechce plnit další mise. To vážně ne? Protože to by bylo moc nadlouho. Buď to můžu nechat tak. Kratší, ale no co už. Pro dnešek to nechám tak. Já vám děkuju za sledování a natočil jsem vám aspoň něco, protože vím, mám teď trošku pauzu od... To nejde zničit, fuck. Mám teď trošku pauzu od videí, já si toho jsem vědom, jo. Přijdou další videa, brzo, někdy, přijdou, uvidíme kdy. Každopádně, děkuji vám za sledování, nezapomeňte tohle video ohodnotit lajkem, v případě odběrem. Děkuji vám tedy ještě jednou mnohokrát za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Yeah!